Tak kamaráde, a ty už to tam láduješ? Paráda. Tak to tam láduje, vytáhnu další. Takovýho pomocníka, když tady máte, to je potom rado. No, klidně to tam dávej, ber, kde chceš. Láduj to tam a já přitáhnu dalšího. A jde to, kamaráde. Máš vysoko, můžeš si to brát rovno. A musíš skákat. Jo? No, paráda. Já to tam nemusím platit, protože mě to tam jde. To tam samotný upadá? Jo. To je bezva. Teplíčko, tady za tou střechou je zima, když na to bude padat sníh, tak to tam je ta parozábrana, plech, prkno a teď tady bude sláma a v té slámě je dutinka, vidíš tam tu díru, v té slámě, tu dutinku jako brčko a ta právě drží v tom tu teplotu i ten kloubek, že to je jako izolace a než to projde sem k té palubce, tak tady třeba bude minus 6 a tady na té palubce bude třeba 5 stupňů, víš? A hodně teplo. No, ale když budeme vevnitř topit, tak hodně teplo tady bude. Jo? Ano, můžeš to tam vodováhou klidně šťouchat, jo? Šťouchej to tam, kámo. Ať se to tam pořádně nejde. Ať tam toho andáme co nejvíc, vi? Tak. Viděl jsem, že tu kameru se vybral. Viděl. No, pořádně to tam našťouchni. Já už jsem asi tady plnej. Mám tady ten šikmej trám, víš? Tak při něm to taky si pořádně. Tady byl ten střídač, tady jsme udělali prkínko, aby na něj nepršelo. Já to budu muset očroubovat. A proč? Nevadí, dělej dál, dělej si tam do té svídírky. Dávej si tam, tady trošku pomůžu, jo, můžu tadyhle. Aby si mohl už šťouchat, jo? Tak. Hlavně nedejchej to, jo? Když vždycky jako bereš, tak si zavři jako pusinku, jo? Nabereš si, zavři pusinku, dáš to tam. Okay.
Tak, a už můžeš šťouchat. Vem si tu žlutou vodováhu a už šťouchat. A zbytek tam... Jo, ještě to chce. A zbytek tam dodám navíc ze země ještě, jo? Ale co máš za zemi, to tam všechno naládu. Ano. Když tak podej vodováhu mě, já tady mám souběh krámů, tak abych to tam dobře našťouchal. Tak ty klidně můžeš podat mě, prosím. No, s vodováhou se nikolko nehází, protože jsou pak zničí ty bublinky, víš? Tak děkuju, to není lák klasicky. Tak, děkuju za to. Pořádně do všech koutů to tam naládovat. A to máme utěsněný, kámo. Paráda. Teplíčko už tam cítí? No tak to je bezo. Tak to funguje rychle, kamaráde. To ale to jsou jenom ty rukavice. Rukavicích je teplo. Ale to ještě tam není. Tak to jo. To je vůbec to teplo. Tak jo, už je dobře. Tak já už bych tady i byl. Doděláme ještě u tebe? Jo. Tak pozbíráme nejdřív ze země u tebe. Tak. Paráda. A když se tam tam, tak to nesmíde jít. No, ona se z toho práší. Nikomu to vadí. Nikomu ví. A právě proto ten prach není úplně dobrý. Ale ty jsi asi odrostlý šumavský medveď, takže to by to asi nevadí úplně. Když tak vem ty to košťátko široký a zaměť to sem, doměť to sem všechno. Doměť Nikolko, a co tam nám dáme? Takhle ty umíš hezky poslouchat. Ty jsi šikulka teda. Tak já si to zametu sám, když ty chceš, ale tohleto jsi přeci chtěl na motokáru. A když nebudeš takhle poslouchat, tak by to bylo hloupý, ne, abych ti to dával. Vždycky je to, že něčem poslechne. Já vždycky něco budu dělat a to mi to poznamenu. To už bude pozdě. To už bude pozdě. Já to musel potom. To už bude pozdě, kamaráde. Tak já to tedy zametu. Sám. Tak. A už to tam pěkně naládujem. S tím právě ty rychlé pohyby nejsou vůbec dobrý k tomu, aby si pořádně si dát ty monterky přes to, aby ti to nepadalo do ponožtiče, víš? Tak, perfektní, já vezmu podváhu a pořádně to tam sešťouchnem. Tyjo. No, zkus to s ní, já budu dávat dál. Tak. Pozor, kamaráde, pozor, přeskoč. Hop. A máme to hotový. Ještě ne. Ještě ne? Ne, ještě mám to tak. Thank you.
strážíš niekoľko. Ty už ste pryč. Vyklepej to. To jo, ale musíš si to teda uhnout, aby si to nebyl na slámě. Tak si to musíš tak uhnout. Tak a teď, prosím. Naber si slámu a je to. No, vidíš to. Bezvadný, kámo, bezvadný. A už slyším boušku venku. Přátelé, už to vypadá, že bouří. Podíváme se na to, jak to vypadá, když bouří. Tak. Koukneme na to, aby nám něco nezmoklo. Něco zabouřilo. Jejejejejejej. Buď zdrav, chlape. Tak to vidíte, podívejte se a tamhle už se ženou mraky, bude pořádnej déšť. Pozor na to, musíme si schovat kola, aby nám nezmokla. A za 20 minut je tady pořádnej slejvák. Takže to stíháme. Vidí, Nikolko. Energie je s námi, přátelé. I vláha je potřeba. Ahoj, řekni jim ahoj.